budeme... Co? Natáčíš? Jdeme tady lesí. A pámu! A ještě to moře. A to, kde to tam vidět? A já si to vyfotím potím. Takže to nějak začne. A ten bagr vyfoť. Ale já točím, blbě. No tak Jo, hej. tady to tak jako, že vypadá. Jo. A teďka já. Taková láskná hlava. Tak jdeme. To je to, tak tady jako ještě k tomu řekli. Vypni to už, ne? Ne, já tady chci... Tam je normálně kačinka, ona nejde vidět, počkejte. Tak, a basketbalí koš, já miluju basketbal, takže to je úplně pro mě. Jo, hej, ale tady. Je, já něco umím. Počkejte. Ne, ne. Jaha. Tady to je trapas. Jo, jdeme tam. Já jsem šikal. Já to budu ukazovat mamce to video, ale... Přestane. Tak to už jsme taky se natočit. Můžu? Jsi lapou. Ten trapas, počkej, toho trapasu si nevšiml. Můžu to říct taky, Eli, jsi žena. A tady toho taky ne, a ani tady toho. Já ti řeknu, čím to je, víš? Ty jsi si řekl, ne, natočíme hádku mezi ČSSD a ODS. Ne. ČSSD jsou agresivní. Vidíš to, ČSSD mě vláčí. Co k tomu řekne, když jste komentáře? Jo, to je typický paroubek, ano, bez komentáře. Co k tomu říkají? Kdo k Maločankou bude volit? Já nevím, Elizabeth Odesovou nebo... Nebo Natalii ČSSDovou. Jsme dneska. Anglicky se to řekne německy, italsky. Ne. Dělá to. To je Gonaty. Hausgemacht. Na podívej jako zblízka, to dovíme, jak to alespoň, že nejste taková nejvýhnusný. A co k tomu řekli, co? Tak to jsem ODS. ODS? Víte, topálnek blbý. Já vám to řeknu na rovinu, topálnek blbý. A co to říká? Protože ty jsi řekla sama o sobě, že jsi blbá. Promiňte, víte, že jsem vypadla od školy, víte, už mi to láze na mozek a ona mi zmlátila z toho otřes mozku, víte, proto mi to nemyslí, víte, já vám to řeknu, paroubek je blbý, řeknu to, paroubek, já vám to řeknu, paroubek je blbý. Platí druhá sestka. To říká pan Paroubek, říká první slovo. První slovo platí, druhé slovo neplatí, protože nevím. A teda to zase říkal spoluobčan. Jo, ne, no počkej. Ne, to spoluobčan ani neví, kde to paroubek a ODS. Já jsem spoluobčan si dokonce myslel, že pan Paroubek vládne. Tedy oni vládne. Ale ne, napij. Václav Klaus. Prezident je jenom prezident. Tamto osoba, co utíká, si myslela? Klaus, chápete to? A mám řekla Václav Havel. Ano, měli bychom to zdokumentovat a pije kol taky tady na mozek. Jo, takže jsme zjistili další objev, no já jsem vědět, Já jsem, že kola způsobuje nož o ty mozkové buňky. A ještě když vás k tomu zmátit o ČSSD, tak je to jo. ODS zase splácá nesmysly. Co to říká ČSSD, ODS, že ODS pláca nesmysly? No já si myslím, že je to, že víte, že Paroubkovi, že mu ta bradavice leze na mozek, víte, proto víte, on je trošku mimo z toho, víte, to jako neposlouchejte, neposlouchejte, já vám to řeknu proč, protože ta bradavice je blbá. A teď mě tu já. Takže chci říct, že pan Paroubek, je velký pis. Vidíte tu členku ve vlasech? Přibližte na ní, prosím vás. Prosím, řekněte na váš komentář. Slečna Paroubek, a tady žádná členka není. Podívejte se pod páči. Já jsem
víte. Žádná čelenka. On mi sahá do gatí. Vy máte v gatích čelenku. On je buzna. No víte, já jsem nechtěla, aby to šlo vidět, ale já mám úplně hlavě, víte. Ne, víte, má oci z mozku, to já to nechci dávat si tak. Se zde. Ne, oči. Ono je úplně. Že teď... To, co máme oči SD, je pravda, víte, protože já mám úplně jenom někdy, víte, já jsem vždycky naplánuju, víte. Já už to chci vypnout.